Podíváme se teď na třetí dílnu, která se jmenuje Halo efekt je první dojem ten správný. Oproti dvěma prvním dílnám je tahle dílna doporučená pro střední školy. Je to kvůli tomu, že už je tam potřeba trošku víc kompetencí v rámci nějakého hledání po internetu a vymýšlení otázek, ale myslím si, že se to dá nějakým způsobem modifikovat i pro druhý stupeň ZŠ, nebo to nějakým způsobem zapojit do výuky. V rámci toho Halo efektu tak máme offline aktivitu Já a moje identita, vytváření vlastních myšlenkových map. Začneme tedy tím, že žákům řekneme, ať si zkusí vytvořit vlastní myšlenkovou mapu, která nějak charakterizuje, kdo jsou a co je pro ně charakteristické. Takže tam budou mít v kroužku někde já a potom ty důležité věci. Je to o tom, aby se zamysleli nad tím opravdu, kdo jsou oni. Pokud jim to budete chtít nějak stížit, můžete jim říct po této aktivitě, ať se zkusí z těch všech možností v rámci té myšlenkové mapy vybrat 3 nejdůležitější, které je charakterizují. A tím i pomůžete tomu, že tam nebudou dávat znovu nějaké ty škatulky, nálepky, co jim dávají ostatní, ale opravdu to, co je pro ně bytostně důležité. Po myšlenkových mapách dochází ke sdílení, takže znovu sdílím teda, kdo já jsem, jak bych se charakterizoval. Pro žáky to může být určitě zajímavé v rámci toho, že oni si o daném člověku myslí něco, třeba, že to, co je pro něj nejdůležitější, že je extrovertní, takový upovídaný a přitom to je někdo, kdo má veliký vztah k přírodě například. Tahle aktivita, vytváření myšlenkových map, nám pomáhá vlastně s myšlenkou toho, že každý jsme nějaký a každý se v nějaký moment rozhodujeme, co je tím nosným bodem naší identity. Takže třeba někdo, kdo má hodně různých zájmů a potom má třeba určitou sexuální orientaci, která je kontroverzní, tak upřednostní jako nosný bod své identity tu sexuální orientaci, protože to je něco, vůči čemu se musí vlastně vymezovat. Musí se vymezovat vzhledem ke světu a je to pro něj důležité téma a proto je to, co tak hodně charakterizuje. A to může být totiž zároveň ten člověk, který svůj příběh někde sdílel. Takže a potom se to v průběhu života může měnit. A v tenhle moment už se dostáváme k té online aktivitě. Ta offline příprava tady není moc dlouhá. Žáci se budou snažit najít osobu, která udělala něco překvapivého a nevypadá na to. Může to být například postarší paní, která je důležitá influencerka. Nebo to může být někdo, kdo vypadá jako bezdomovec a je to multimiliardář. Třeba. Jo? Jde o to nějak způsobit ten wow efekt. Tyjo, to bych nečekala, že ten někdo to něco udělal. A proč tady máme tu předcházející práci na těch myšlenkových mapách? Je kvůli tomu, že právě i v těchto příbězích je nějaká jedna důležitá věc nebo 2 charakteristiky o té osobě a ta osoba se rozhodla, že tohle bude sdílet. Můžete tam samozřejmě dávat osoby, které sami přišly s tím příběhem, anebo někdo jejich příběh tlumočí. No a je to hodně taková detektivní práce a vy můžete žákům pomoct tak, že jim řeknete nějaká místa, kde ty příběhy hledat. Můžou hledat například na webu Hate Free, můžou hledat i na stránkách, na Facebooku je taková ta People of New York, People of Prague a tak, nebo i normálně na Google. Může se stát, že už rovnou mají příběh v hlavě nějakého člověka, který udělal něco překvapivého, aniž by na to vypadal. A v tenhle moment oni se pokusí teda najít nějakou takovou zajímavou osobu. Já tady mám na webu Hate Free, kdybych zadala třeba influencerka, tak tady vidím paní, seniorka, influencerka,
což je poměrně překvapivé. Takže bych si uložila tuhletu fotku a v tenhle moment, když já přejdu do té třetí dílny, tak tady mám dát fotku té hlavní postavy. Takže já tady mám ten obrázek, přetáhnu si ho sem a mám tady tu paní. A teď název projektu. Třeba kdo jsem? Můžete ty otázky definovat jako, že se ptá ta osoba, nebo že děláte reportáž s tou osobou, nebo různě to můžou ti žáci vymyslet. A moje otázka by byla třeba, co je moje práce? A teď my jsme si četli, že je to teda influencerka. Jsem influencerka. Těch otázek tam můžete dát hodně. Kdy jsem se proslavila. Tam je právě důležité dobře definovat ty otázky. Jo? To je na tom vlastně to nejtěžší, že vy si přečtete ten příběh, nebo ti žáci si přečtou ten příběh a na základě toho se pokouší ptát zbytku třídy na ty otázky. V tenhle ten moment my jsme nějak vytvořili ten příběh, vytvořili jsme otázky i odpovědi a další část je, že po zveřejnění se zbytku žáků ukážou pouze ty otázky, ne ty odpovědi a oni se snaží. Tuší, že tam asi bude nějaký háček, protože mají sami hledat překvapivé příběhy a zkouší se zamyslet, co by tahle paní mohla dělat, jak se proslavila. A potom tedy, když odpoví na ty otázky, tak se jim bohužel ty odpovědi nezobrazí, ale máme tady sdílení příběhu, kdy ten konkrétní člověk, který se vybral tu danou osobu, tak říká, jak to tedy doopravdy je, nebo bylo. Tady opět připomínám, že se teda jedná o, ukládám koncept, že se jedná o práci poměrně náročnou, protože je potřeba najít příběh, správné otázky, odpovědi, tak aby to bylo zajímavé, ale můžete to použít různě ve výuce. Můžete třeba to použít v rámci historie, že tam vy dáte obrázek nějakých spisovatelů a diktátorů a zkusíte se zeptat, kdo vypadá jako kdo. Můžete to brát i naopak, že někdo vypadá hrozně nevinně a vlastně tak nevinný nebyl. Tím východiskem by mělo být zamýšlení se opravdu znovu nějaké bourání těch stereotypů. Že to není tak, že influenceři můžou být jenom lidé, kteří jsou mladí například. Jo? A v tenhle moment, kdy si potom žáci nasdílejí ty příběhy, tak další částí by mělo být, že tedy ty medailonky nebo aspoň ty obrázky vytisknete a žáci si znovu pomocí nějakých čárek nebo lepení papírků tak řeknou, který příběh jim přišel nejzajímavější, nejpřekvapivější, co se jim opravdu líbilo. A tam dostanou vlastně od zbytku třídy uznání, pokud fakt jako přišli na něco hodně překvapivého, na hodně zajímavý příběh. Poslední částí tady máme už jenom reflexi výsledků, opět zase zcela jednoduše, jak se pracovalo, sdílet, co je na práci bavilo. A můžete to koncipovat, jak vám to přijde vhodné. Tak. V tenhle moment podíváme se opět, pokud tohle je jediná dílna, na kterou se koukáte, tak jak to schválíme. Znovu je tady součástí toho zamýšlení se nad tím, jestli tenhle daný projekt, tenhle výtvor žák bude sdílet se zbytkem třídy. Samozřejmě, protože tady už máme to hádání, tak by bylo fajn, kdyby tam ty příběhy sdíleli, jinak člověk nemá co hádat, ale je vždycky možnost říct, že to ten žák prostě jenom odevzdá učiteli a nechce to sdílet se zbytkem třídy. Pokud ano, tak dá uložit a odeslat ke schválení a teď se opět podíváme v roli učitele, jak to schválíme. Jako učitel tady máme 7A, rozklikneme si 3. dílnu a tady máme tu paní. Tak, můžeme upravit, můžeme zobrazit
můžeme vrátit k předělání, pokud to je nevhodné nebo pokud to ten žák dal omylem. Schválíme, v moment, kdy schválíme, tak se to ukáže celému zbytku třídy a můžeme i smazat a vytisknout. Takže tohle je to, co my s tím můžeme dělat. A tím končí třetí dílna, která se jmenuje Halo, efekt je první dojem ten správný. Na závěr bych vám ráda poděkovala, že jste se podívali na to, jakým způsobem mediální dílna a všechny dílny fungují. Ještě bych ráda znovu řekla, že je opravdu důležité, abyste se podívali na tu metodiku a abyste ty aktivity nedělali pouze jenom ty online aktivity, protože tyhle ty online aktivity jsou opravdu úzce provázané s těmi offline aktivitami a jen tak můžou přinést vlastně ten nejlepší výsledek. Zároveň vím, že každá třída je jiná, každý učitel je jiný a každý z vás má jiné záměry, proč chce mediální dílnu zkusit použít, takže můžete brát tu dílnu doslovně, anebo si z toho vybrat jenom nějaké věci, které jsou důležité, samozřejmě tak, aby to nebylo škodlivé, ale prospěšné. A to je poslední věc, co bych ráda řekla. Doufám, že tahle dílna pro vás bude co nejprospěšnější může být.